Dámy a pánové, mimochodem tady to poznávám. A vím, všechno znám. Tady to poznávám, tady jsem měl jednou s tou 120, jak jsem měl do Ostravy. Jo. Podle mě to je ono, ta cesta. Počkej, do Ostravy to má? Ne? Asi ne, že tohle jsem moc to v Čechách. No, takže dámy a pánové, možná si vzpomínáte, jak jsem v předchozím videu říkal, že absolutně nechci dalšího bavoráka a že mi vlastně byl vnucen. Za 800 metrů, odbočte doleva. A že mi ten bavorák byl vnucen a já jsem ho musel koupit, protože to bylo myslím za 3,5 nebo nějak tak, bez papíru. No a představte si, že teďka mi napíše člověk, jestli nechci bavoráka za 2. Tak já nevím, jako co mám dělat. No, takže co mi zbývalo, musel jsem normálně prostě vzít multiplu, zapřihnout podval a jedeme do Vyškova, no. Jaký? Zapřihnout. A jak to mám říct? Zapřáhnout. Zapřáhnout, to se říká v Praze možná. Tak. Zapřáhnout, to je divný, no. Dívej, jaký tady výhled zpravo. A zapřihnout, je vole. Tak to budeme skecávat na ceně, ještě? Za litr koupíme. Musíš prohlídnout korozi, všechno z toho není něco špatně, čepy. A motor si není pochcený, no tohle je. Ježiš. Já právě slyším nějakou naftu. A já upřímně nevím ani, co v tom je za motor. A už tady. Benzín nebo nafta, podle zvuku? Benzín. Benzín, jo. Uda. Krásný šroteček, bez kapoty, bez kapoty. To je ono. Budu mít tady kola na to, na 46. Ráda. Sedí. Máš blatníky aspoň? Blatníky tam jsou. To můžeme jít po ose. Jo, ono to máš vidět teď. Asi jo. Podívej sem ještě vpravo. Nevadí. No, možná bych to rozšířil trošku. Máš to docela na úzko. Tak vyšlo. Ale... Dobrý? Dobrý. To vypadlo si vypni, jo? Tam, jak máš zamykání, jak by... Že by to bylo tak nízký, jak by to háčilo prostě o ten průvis? No, tak je to tam na hraně, vysoký profil ještě do toho. A jedno s druhým. A to je Ačka, to je ceněný, ne? A prodej zároveň do peněz. Ne, tak to si dáme na svý komposty. Vlastně. Na kompost to nedáš dozadu, na kompost to dáš jen na přední nápravu. Tak to dám na bučí sa, aspoň, ne? Na bučí sa máš si, že nebudou ze kola. A jo. Tak na co to dám? Do sběru, co s tím? Já mám malou bavoru, nemám to na co dát. Nemáš to kam dát, tak teda do sběru, no. Jak prokoukl, že teď na tom světle? Super. Zlikvidovali jsme to moc ten M-kovej nárazník. To vydrží něco, že? Tak jsme doma, v klidu. Nejsme. No tak, u Lukášové báby. Yeah. No takže. Já jsem nechtěl zbytečně nějak doma provokovat. Takže jsem si v klidu domluvil, že to zaparkujeme tady u Lukáše. On tady má hromadu místa, málo aut před barákem, takže to hodíme v klidu sem. Vlastně to je jeden bavorák, Alfa. Je tam poschovávaný, pozor. Kam jsi to schoval všechno? Schovaný. Tady je druhý bavorák. A třetí bavorák je kde? Schovaný. Za rohem, aby nešel vidět. Třetí bavorák, stylo Trabant. Punto. A teď to je bude čtvrtý bavorák. To budeš rekordman na dědině. To tady nikdo tolik bavoráku nebude mít. Klasicky vybitý okýnko. Ale mám k tomu malej techničák, že? Takže to máme prostě s papírama, dá se říct. Tam máme z PZ-ky. Parádička. Já potichu vyndám ty nájezdy, ať nezbudíme bábu. Thank you.
Ježišmarja. Podrž. Nikdo neví, že jsem přinesl dalšího raka. A jinde. Jak on to tam říkal, že se to startuje? Těma drátama? Já se to musím posvítit. A jsou k tomu klíčky vlastně? Jsou, že? Byli k tomu, ne? Volanty máš tři ramínky, ne? Závodní. Dva volanty. Nějaký tlačítko na ravátku, říkal, že tady. Tady. Nová baterka. Ne? Ne, bylo vyplý, teď jsem ho zapínal. Tak to netočí vůbec, ne? Tým... A to čerpadlo něco dělalo tady. Co s tím teď? Tak to na zpátečku, ne? A to nechytne, že? Když to budu z toho podvalu sjíždět. Tak jo. A tak jako ona ta baterka vypadá docela nově. Nebo subwoofer, tady je i ta brutální pojistka, co máš ve stylu. Tu pojistku nebo? Mrzne? Máš zamrzlý kliky? A co paní Nováčková? To jí nevadí. Jaká? Ale jakože, jestli jí nevadí, že jí stojíš na, u toho? Jestli jí nevadí, že jí stojíš jako... Jo. Taky se tomu moc nechtělo teda. Karbonovej ten, sání, pěkně no, to je ončo. To zase je tady to. Já nevím, jak se to zvedá. Tak to bude dobrá machrovina teda, ukáž? Jenom zabereš? A ty šiory to mám, veď? Mhm. A ono se nedrží, jak vidíme. Já to podržím klidně. Tak to je ono, ten agregát. To asi nedobíjí, ne? Když to teda... Jsme jeli takovej kus a je to vybitý. Co? Že jsme jeli takovej kus a je to vybitý, ta baterka. To nechci ho dobít, že? Dávat plyn a držet brzdu. Klasicky. Airbagy. Co je? Tady nefungují airbagy. Proč? Já přemýšlím, že já furt vozím další díly na 36 a přitom nemám jakoby 36. Jakože na ježdění. No tak jako ten bučís, ale jako závodní, víš co? Já bych potřeboval vozit spíš 46. Panoramatická střecha. Prakticky cabrio, se dá říct. To je zima. O, pěkně to beru. O, pěkně. No ještě, můžeš. Dobrý, ten nárazník to vydrží. No tady vedle, za to bude Tuarega. Jako za Tuarega, za Kepcou, no? No přímo takhle, jak jedeš, tak přímo za Tuarega. Půjde o toho keře. Jak je to možný? Tam nejsou světla? Tak jenom je teď do něj. Tak jak stojí Tuareg, tak do něj. Má je to rozjeď, napá to do něj. No ono má to rakůř. Thank you.
To jsi mohla ještě, nemusíš bát. Vyjdu si to přeparkuješ, ne zítra. Jo. Máš ty kroucený Prahy na tom ty plastový? Mám ty ty Prahy zařvali teďka, jak jsem to sjížděl z toho podvalu. Já si prodáš, tady 10, tady je viskospojka. Široký, ale starter. Není starter, ne? To je cívka, jo. A je karníčka, koberečky. Zabalená ještě. Krabice, to se bude taky hodit. Svek. A jak se tady vlastně teda uklidil ty auta? A kde máš zbytek bavoráku? Tak jeden bavorák stojí venku. No. A druhý je tady zároveň. Kde? Viděl jsem tady... Místo Araba? Od báby? Jo. A ty počkej, to bylo včera vlastně, když jste měl toho Araba ještě. Včera jsem ještě Arab. Jo, Arab stojí venku, báběr. Má smůlu. Poznají to, že tady je další? To s ním velkým ne. To je černá barva, to není vidět. No, jdeme, chceš jít sama? Můžeš? Nechceš pozvat k nám, k tobě. Klidně vás pozvu. Bába nachystá kávu. Chudák bába, ale my nechceme k bábě, my chceme k tobě. Jo no, já. To se zvědám. U báby to znám, jako bych tam byl doma, ale u tebe jsem ještě nikdy nebyl v pokoju. Tak nejdeš s náma, jo? Nechceš? Co? Nechceš jít s náma. Jsem se tě ptal, jestli máme s náma. Můžeš klidně. Tak pojedeš, no. Až dom? Až dom? Budeš nám spát v pastě? Dáme trojku nebo co?